Tak Martin to tam pěkně namíchá, jdeme všichni, jo? Teď i vzadu. A na hlas. 3, 4. To je sexu najednou. Tak jdeme všichni. Od furtovníku. Pozor, zvědačka, pánové! Teda to byla zvědačka po obrně, teda trošku. Ale dobrý! Buďte zvědačka! Kdo si troufne? Ale pokud bude zvračka až nahoru, tak mám CDčko taky. Next we're moving on, with me. Rufa! I'm in the gym, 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 I'm in the gym,
nakonec uznáte se mnou, že jsme se rozhodli dobře. Rozhodli dobře. A tuhle tu cenu, když říkám všichni stejně, kdo jste přišli a moc vám to sluší, získá, ano, i ty, jo. A chtěl jsem si to dát, ale byste vyhráli toho tolik, že už vůbec. Tak, ale teď vážně. Tu cenu zvítězí, myslím, že jeden z favoritů taky, ale dáte mi za pravdu, že tu cenu získá do doprava dáma, která sedí tady. A dámy a pánové, velký potles tohleté dámě, které to sluší, nejlepší tanečnice, potles tohleté dámě, pojďte sem za mnou! Královna retro večeru. Podívejte se, máte to i s ochrankou. A teď pozor, ještě kluci, když te odpočítáme to. Toto je krásný obraz od akademického malíře Zdeny Bravce a já myslím, že se bude výjímat. Doufám, že budete mít místo na něho. Protože opravdu já bych řekl, já když jsem se na něho se dnešního zavěl se dívat, říkám, to je Fredo, to snad malujeme 3D. Opravdu uvidíte za chvilku slavnostní odhalení. Doufám, že tam není nějaký jelen. Ne, není. Nebojte se. A pozor, Martine Fanfáru. 5, 4, 3, 2, 1, dolů! Jo! Velký, krásný obraz. Plavící se koně. Pozadí krásný zasněžený hory. Pánové vám to odnesou až ke stolu. Ano.